Takže přeju dobrý večer. Máme dneska 4.9. Nahrávání jsem spustil. Už před chvilkou jsem si nechal zkontrolovat mikrofon a kameru, jestli tohle je i v pořádku. Provedl bych vás teda tímto webinářem, který je pro společnost Skyway a my jsme ta obchodní společnost Skyway Capital. Jinak bodově bych to viděl asi dneska takto. Máme tam nějaké akce v září, tak bych vám je ukázal. Dá se říct, že si můžete udělat i fotografii té dané obrazovky. Zmínil bych se o konferenci, která bude tento měsíc. Pak tam mám nějakou zajímavost z letecké společnosti Belavia. V rámci i obchodního modelu, tak tam mám zmínku i o našich, řeknu o tom, přemýšlení, to, co v tuto chvíli můžeme vlastně přes společnost Skyway získat. No a je tam i zmínka o důležité věci, o IPO, to znamená o veřejném trhu, a i to, co se týče v krátkosti podílů. Takže teď bych vám pustil úvodní video i přes můj komentář, který tam jen tak zřídka dám. Video je pojmenováno jako developerské řešení. Девелоперские решения Skyway – комплекс инновационных транспортных инфраструктурных решений для организации безопасной, комфортной и экологически чистой жилой среды городских поселений. Примером такого поселения может выступать линейный город Skyway. Ключевым элементом линейного города является наличие транспортной инфраструктуры, которая основные транспортно-энергетические коммуникации расположены на поверхности Земли. Территория Ленинграда предназначена для пешеходов, животных, пассажиров растений. Благодаря такому решению обеспечивается беспрецедентная безопасность и комфорт. Основные жилые и производственные центры в линейном городе расположены в специальных кластерах, которые соединены между собой горизонтальными транспортными магистралями в единую сеть. Линейный город Skyway может быть построен на пустынных, заводненных и труднодоступных для строительства территориях, в том числе со сложным рельефом, а также на морском шельфе. A tyto liniové města se budou moci vystavovat na městských pobřežích. Rádi jsme to často vyzvedávat, že je zelený. A i samozřejmě v každém patře je dbáno na tu zeleň také. Tak tím je tedy ukončen to video a teď bych přešel teda k samotné prezentaci. Velmi rád bych ji přejel. Rozumím. To jsem tak nějak chtěl tedy, jestli samozřejmě i ten hlas tam byl tím mým, že to bylo tak jako překrýváno. Takže teď už jedu na samotnou prezentaci. A tak jak vždycky uvádím to, že teď i v tuto chvíli, kteří teď jsou v tuto chvíli tady noví, a i samozřejmě i ti, co jsou ty stálisti a koukají se na mé webináře, já tak nějak vždycky připravím něco nového a i dneska je i samozřejmě tam nějaké novinky dané.
Možná jedna z překvapení, která už byla řečeno naším ředitelem pro Evropu, panem Solárem, takže tu i tam mám zaimplementovanou. A budoucnost startuje teď, nyní. Pro ti noví, kteří tady jsou, tak ty informace, které teď tady získají, tak já vždycky říkám, budete oni daleko s těmi informacemi, které k vám v budoucnu přijdou. Ale je na vás, jestli tuto informaci využijete teď, v tuto chvíli, anebo jestli budete v tom očekávání, zdali se něco stane, anebo co kdyby. Takže teď přicházím k těm akciovým zářijovým událostem. Tady nahoře je vlastně ten dnešní můj webinář. Další je prezentace Mirka Kuchválka, webinář Mladá Boleslav 10.9. Mám tady přednášku Milan Trčka s paní Lídou Hrmosilovou 10.17. Hradec Králové, Praha, další webinář, Praha, další webinář a tady, takže máme 14 událostí a v neposlední řadě je tady událost 29.9., kterou já mám tady vypíchnutou a je to Česká konference v Brně, hotel Continental. Věřte, že je nutné u toho být. Je nutné zde být. Veškeré informace potom eventuálně později, nebo mailem, nebo telefonicky. Zároveň bych vám chtěl představit naši podporu, bytost, s kterou jsme se potkali na Ecofestu 17.8. Jeho jméno je Igor Lucevič, myslím, že ho i zde můžu přivítat na webináři. Musím říci, že té představy po telefonu, jak tento člověk vypadá, jak je charismatický, jaký má charakter, jaké má vystupování, bylo až k překvapení toho, že jsme se potkali a samozřejmě i tím potkáním bylo to, že my jsme měli jako jedna, myslím, že tak z 5-6 zemí, naší vlajku, českou vlajku nad hlavou, stále nad hlavou, nejen po dobu Ecofestu, ale i po dobu návštěvy Minska, restaurace, centra, projížďky autobusem, takže my jsme byli, řeknu, v tomto, byli jsme připraveni a byli jsme viditelní. Takže tady vidíte, pokud vám bude někdo volat a uvidíte na mobilním telefonu moskevské číslo, tak je to tento pán Igor Lucevič. Za mě úžasný, příjemný člověk, který zjistil, co chtěl a hledal asi, co chtěl. Takže takhle, jedeme dál. Tak, na Ecofest, do Ecofestu byl vydán speciální omezený balíček, který se dá zakoupit pouze jenom v plné hodnotě $1000. Je to asi 24 000 korun. Já se k němu ještě vrátím ve finanční oblasti. Jenom kdybyste chtěli v normální nebo ve standardní etapě si zakoupit tento balík, tak se slevou, se 40-násobnou slevou, tak byste za tento balík ve standardním etapě dali 2,5 tisíce, to znamená 2,5 krát víc, než ještě v tomto platném balíku. Neváhejte, je tady 40-násobná sleva. Ještě se k tomu vrátím. Tak, co je tou naší dopravou?
Jak vidíte, naše doprava je nadzemní, pohybuje se ve druhé úrovni. Já jsem to pojmenoval a i tak v tom znění to je, jakoby systém čtyři v jednom. Řešíme osobní dopravu, rekreační dopravu, městskou a nákladní. A tou naší dopravou se řeší komplexní doprava. Tak jak jsem řekl, od osobní až po nákladní dopravu řešíme touto dopravou komplexnost. A je to doprava nové generace, nového tisíciletí. Tak, jak jsme dostali uznání od ministerstva Ruské federace, tuším, že to byl únor 2016, kdy jsme dostali z ministerstva dopravy Ruské federace vlastně dopis uznání strunové dopravy inženýra Junického za inovativní a revoluční s rozvojem do globálního světa, tak teď se to tak děje. A kdo za vlastně touto technologií stojí, kdo je duší touto technologie, je Anatolij Eduardovič Junický, ruský vědec, vynálezce, vizionář, generální konstruktér Skyway společnosti. V roce 98 a v roce 2001 dostal se do řízení dvou projektů Organizace spojených národů a v dnešní době můžeme říci, že máme třetí projekt, s kterým jsme se vlastně dostali do programu udržitelných zdrojů, tak jsme opět v této organizaci, která sleduje ten celý svět i v rámci globálního pohledu, i v rámci klimatických změn. Pan Junický má více jak 150 vynálezů a patentů a v oblasti bioinženýrství, elektrotechnického chemického průmyslu, stavebního inženýrství, dopravních transportů a ještě bych vám tady vyjmenoval další a další patenty v jiných oblastech. A teď tady si skočím, protože jsem si ji odložil, ale 20 monografií, knižních monografií. Jedna z knižních jeho dalších monografií je tato knížka o bezraketovém průmyslu ve vesmíru. My jsme si ji zakoupili. Tato knížka je, řeknu, má asi 200 stránek. A je to opět jeho další knihou. Komu jinému důvěřovat teď v dnešní době, v tom 21. století, člověku, který má za sebou tyto knižní vydání? Člověk, který je viditelný, je na všech sociálních stránkách. Komu jinému důvěřovat? Já jsem v podstatě se rozhodl na tom základě, že tento člověk 40 let vyvíjí tuto úžasnou dopravu pro celou zemi a pro nás všechny. Ale my jsme jenom tím kousíčkem na té zemi, my lidé, kteří jsme zjistili tento potenciál před pár roky, řeknu před necelými 4 roky, kdy já jsem se v květnu 2016 připojil této společnosti a do dnešního dne, do dnešní minuty, vteřiny, jsem ani nezapochyboval o tom, že tento člověk dovede tento svůj sen k realizaci. Tak to je asi k panu Junickému. Tato cena byla udělena v Praze v hotelu Ambassador v červenci 2017 za inovativní technologie. Takže vidíte, že i v České republice pan Junický se objevil. Tady je ta kniha a přímo generálním
konstruktérem a autorem této knížky, tu knihu jsme si nechali podepsat. A abych i osvětlil, co ta strunová technologie je. Opravdu velmi jednoduše, velmi jednoduše. V té pohybové energii je takzvané motorové kolo. Motor kolo. To se pohybuje na ocelových kolejnicích, které mají v sobě strunový prut, který je v předpjatém stavu. Jakmile se ta struna dostane do té ocelové kolejnice, tak se předepne a po tomto impulzu tak se vyplní speciálním plnivem, které je proti antikorozi a proti hluku. Tady dole vidíte vlastně komunikační systém. Dole na zemi, v zemi, pod zemí není ani milimetr kabelu. Všechno se pohybuje v těchto kolejnicových systémech. Tady vidíte ještě, řeknu, před pár měsíci, kdy my jsme uváděli, že jsou tři traťové systémy. Polokružní traťový systém, pevný estakádový systém a pružný estakádový systém. A tady já už mám napsáno plus další tři traťové systémy. Ten nejhlavnější teď v tuto chvíli, který se staví, tak je pro kontejnerovou dopravu. Tady to je obrázek z inovativního Skyway centra v Šarže poblíž Dubaje. A tady vidíte, co je vlastně tím nabíjecím systémem pro to, aby to motorové kolo se mohlo po těch kolejnicových systémech pohybovat. Tady už to vidíte v reálu. Je to obrázek z našeho ekotechnoparku, který je v Marině Gorce, 60 km od Minsku. Toto všechno je realita, skutečnost. A v té představě, jaký ten systém je složitý, pan Jinický prohlásil, že náš systém je složitější, než kdyby měl vyrobit automobil Tesla. S porovnáním s výrobou letadla je to o něco složitější. Ta naše doprava je o něco složitější. To jsou slova pana Junického. A tady sami vidíte, že tady to motorové kolo, které tady je, tak je na každé kolejnici. To znamená, že každý ten modul má čtyři pohony, čtyři motorové kola. Tady jsou ocelová kola, které se pohybují na těch ocelových kolejnicích. Co vás první napadne? Ocelová kola. Nemáme pneumatiky. Nepotřebujeme posypové materiály na zimní provoz. Neuvolňují se z pneumatik mikročástice. Tady je brzdový cmen, nebo jak se tomu říká, cmenová brzda. Nedokážu popsat to, co je tady všechno kolem dokola, ale tady je ta kolejnice. Sami vidíte, jak je, řeknu, v tom reálu, jak je, řeknu, zhmotnělá, nebo jak je široká, jak je vysoká. A tady toto kolečko je, řeknu, ten vyvinutý bezpečnostní systém, který je popsaný v otázkách od pana Junického, 100 otázek a 100 odpovědí. A tento systém zabezpečuje 100% bezpečnost proti vykolejení. Já když jsem to viděl, já jako technik, teda nemám vysokou školu, jsem průmyslovák, ale stačí mi pohled na tento systém a
mám to vizuální potvrzení toho, že je to obrovský, ale obrovský bezpečný systém. Co vlastně vytváříme? Absolutně bezpečný systém pro osobní dopravu, pro nákladní dopravu. Vytváříme vysokou rychlost. Jsme šetrní k životnímu prostředí. To jsem vám ukázal ve slajdech vepředu. Solární pohon a větrné turbíny. Nízké náklady na výstavbu. Obrovský, ale obrovský komfort. To, co vám bude představeno na dopravním systému Unicar pro Spojené Emiráty, a až se vám otevřou ty dveře pro, řeknu, těch, ano, těch horních 10, protože oni nám dali tu možnost a šanci tento ekologický systém vystavět v jejich zemi, tak, jak se říká, spadnou nám ústa a otevřou se nám oči. Co vůbec dokáže pan Junický představit, co dokáže vybudovat, sestrojit v těch, teď v těchto podmínkách tuto nadzemní dopravu a tento dopravní systém. Tady jsou řádky, kde se píše, jsme odolní vůči silnému dešti, silnému větru, písečné bouře, tsunami, teroristickým činům a vandalismu. Strukturálně se pohybujeme nad zemským povrchem. Nepotřebujeme vybudovávat násypy, drtit zem, přemístěvat zem nebo podvodní, narušovat nějaký podvodní ekosystém. Proč tady mám napsáno ty auta, letadla? Pan Junický zmínil právě na Ecofestu teď toho 17.8. Všechno to, co tady vyčtete, tak to má historii. Ale auta byla posazována na silnice, na asfalt, na dlažbu. Ale nic mu tam nebránilo. V tu dobu nebyla žádná jiná doprava, která by panu Fordovi před 100 lety mohla nějakým způsobem bránit. Ale je tady mezi náma. Ale za těch 100 let tušil pán Ford, co se stane na naší planetě, na naší zemi, v našich státech a městech? Asi netušil. Letadla je to samé. Letadla jsou ale jednocestné. A teď si vemte si tady tuto pevnou estakádu. My můžeme jet na vrchu doleva a dole se může jet doprava nebo v protisměru. Ale můžeme se i při jakémkoliv nebezpečné situaci zastavit, stát nebo se vrátit. A to vám ještě na konci ukážu, co pán Junický vymyslel. Takže všechno tohleto má historii. A my jsme teď těmi bytostmi, které vidíme za ty tři rohy, za budoucnost, vidíme tu budoucnost před sebou, co může tato doprava nám přinést. Tady dole máte hlavní webové stránky, kde jsou ty správné informace. Za jiné webové informace neručíme a ani společnost za jiné webové stránky, za jiné informace neručí. Jedeme dál. I pan Junický musel někde začít před těmi 40 lety. To je jeho stůl. A tento stůl je v ekotechnoparku, v systémové budově, kde je kompletně celá historie a vývoj Skyway systému. I v roce 2001 tady nahoře je to první reální test s nákladním automobilem ZIL, který byl speciálně upravený pro
strunovou zkoušku a z tohoto, z této zkoušky vyšly 4 patenty. Tady vidíte celou naši grupu teď toho 17.8., kde jsme bylo, kde česká grupa navštívila investoři, kteří se přijeli podívat na další a další pokroky, které pan Junický pro nás připravil. To je v tom samotném systémovém domě. Ten systémový dům je tak jako různě pojmenovaný, ale je to i budova, kde je ta historie zvizualizovaná. Tady vidíte tu cenu. Tady je někde i rok právě, ten myslím, že červen, nebo 2017. Je to ten diplom k této ceně. Tady je i inovativní, nejbezpečnostnější systém, který si pan Junický, řeknu, vynalezl také a který je kolem celého ekotechnoparku jako bezpečnostní systém. Tady vidíte i moduly, které byly prvotně vytvořeny pro strunovou dopravu, tak aby to bylo zvizualizováno pro tu představu, jak by ta doprava měla vypadat. Stejně tak i tady za mnou, tak jak vidíte na tom roll-upu, tak to už je ta realita. To je ten skutečný unikár na té strunové kolejnici. No a co nám bylo představeno v ekotechnoparku? Tady vidíte unibike dvoumístný, unikár osmimístný, tady je značka RTA, což je, řeknu, tak jako u nás třeba České dráhy. A tady ta společnost je to dopravní společnost, která se kompletně stará o realizaci dopravních systémů v Dubaji. Tady vidíte vysokorychlostní dráhu, která byla postavena na tu pevnou estakádu pár dnů před Ecofestem, ale tato doprava ještě není certifikovaná, to znamená, jsme se ještě v této dopravě nemohli svést. Jinak ta vysokorychlostní dráha má dosahovat 500 km za hodinu. Tady je cestovní rychlost tohoto letadla 660 km za hodinu. Ale vemte si jednocestné letadlo, ano, říká se, že je to nejbezpečnější doprava teď v tuto chvíli, v tento čas. Ano, můžeme potvrdit. Ale naše doprava, která bude dosahovat 500 km za hodinu, kde si nasednete, můžete se i touto dopravou vrátit zpátky. Není to jednocestná doprava. Je to ekologická doprava. Neřešíte to palivo, které je eventuálně pod váma. Tam jsou ty motorové kola. A další bezpečnostní prvky, které tato doprava splňuje. Bezpečná, rychlá, ekologická, komfortní. Co víc si můžeme psát? V této dnešní době to, co se děje na silnicích, i to, co se děje na moři, i to, co se děje ve vzduchu. Toto je přepravní test nákladní dopravy a sami vidíte, na jakých strunových kolejnicích se tato doprava pohybuje. Jsou tady dva dopravní nebo nákladní vaky, v kterém je určitá zátěž. Nevím, teď neřeknu vám, kolik kilogramů to asi v tom je. Ale je to vlastně, jak říkal pan Junický, ukážu vám 3 nové systémy na Ecofestu, na letošním Ecofestu. Tohle je ten druhý a je to systém udělaný pro rybáře, protože pan Junický je také, řeknu, vášnivý rybář. Takže tady vyvinul
řeknu, strunový, takovou kabinu. Je to pro 6 lidí. Sami jste viděli v tom předešlém slajdu, na čem se může pohybovat, na jakých strunách se může pohybovat, třeba na šířce Dunaje. Dunaj má 400 metrů a tato kabinka je jenom pro šest lidí, plus ten rybářský mechanismus, který tam budou mít sebou. Ale co mě obrovsky překvapilo na tomto systému, že tady jsou napsány 3 bezpečnostní systémy, tak jako má automobil nebo jakýkoliv dopravní prostředek, který by měl mít ABS, ASL a ten třetí jsem ještě nedokázal identifikovat. Ale to je jedno, prostě jsou tady 3 bezpečnostní systémy. Pohledy všech lidí směřují k servisnímu úkonu, kdy se 2 unikáry propojují speciální teleskopickou tyčí, kdy jeden funkční unikár může tahnout až 7 nefunkčních modulů. Jakýkoliv, jestli to bude Unibus, Unicar nebo Unilight, teď je to v tuto chvíli jedno. Ale od pana Nunického ve 100 otázkách a 100 odpovědích je to takhle psáno. Je to generální konstruktér, takže ví, co píše. A tady nám bylo představeno, jak se tento servisní úkon udál. Napojili se a odvezlo se to jinak. Tady tento kolejnicový systém má 200 metrů. Tady vzadu vidíte konečnou stanici. A tady dál to pokračuje 400 metrů bez podpěry. Jsou tady 2 podpěrné sloupy. To znamená, mezi podpěrnými sloupy je 400 metrů. Mezi tím není ani malinká nějaká, řeknu, záchytka, která by ještě podpírala tento kolejnicový systém. Jak jsem řekl, pán Junický má patenty i v tom bioinženýrství. Tady vedle nákladního transportu je i prostor pro zeleň, pro výsadbu salátů, řetkviček, paprik, rajčat a další zeleniny i ovoce. To tady vidíte a toto ovoce, tyto 2 jablka, tak jsou z mých stromů, které já jsem si pořídil právě za vloženou investici, za podporu této technologie, tak jsem si tady pořídil na začátku 3 ovocné stromy. I o tom budu mluvit později v té finanční složce. Tak jako jeden z dalších zajímavých projektů je strunový most, který pan Junický vytvořil v ekotechnoparku. Tady vidíte ty barevné tyčky, to jsou železné tyčky. Mezi nima je struna, je tam samozřejmě i nějaký ten příhradový plot. Ale tady, jak jsem vám ukázal, ten bezpečnostní systém, ta kamera, ten bezpečnostní systém, ten takový ten malý vozík modrý, který jsem vám ukazoval, že je v tom systémovém domě, tak tady vidíte strunku a po té strunce se vlastně pohybuje tento kamerový systém, který sleduje právě tu bezpečnost a chrání ten majetek v tom ekotechnoparku. Tady je moje drahá polovička a partnerka v mém současném životě, Dáša Chlebíková,
která je i samozřejmě je i tím podporovatelem společnosti Skyway a zároveň je i tím mým kolegou společně v projektu Skyway. V ekotechnoparku se i nachází tento prvně postavený ekologický dům. Sami vidíte nahoře, že jsou keře, stromky a něco mezi nima jsou i se i pěstuje i zelenina. Takže to je k ekodomu a jinak tady vidíte kousek automobilu, to je elektrický automobil Tesla a je ve vlastní generálního konstruktéra pana Junického. Vedle, to už jsem neudělal, ale myslím si, že tam ještě třeba někde bude vidět, ale to, co on vlastně chce stvárnit, on stvární pro nás tu osobní dopravu. On nechtěl udělat vlaky, obrovské vlaky, ale on vyvinul osobní dopravu tak, aby to bylo porovnatelné právě pro ten duplicitní systém, jako jsou automobily a autobusy. Takže to je i tou jednou z hlavních myšlenek právě pana Junického. Tak jedeme dál. Nová brožura, která je úžasná, úžasně zpracovaná a je i v této brožure, zatím je teda v ruském jazyce, věřím, že bude i v anglickém, a posléze bude překládána i různými státy do svých jazyků. Jinak i v této brožuře je už znázorněn adresní projekt ve Spojených Emirátech v městě Sharjah, asi 30 kilometrů od Dubaje. Tady sami vidíte, že naše vlajka byla viditelná, jak jsem se zmínil už na začátku mého webináře. Tady vidíte při projevu pana Junického, kde nám řekl strategii, cíle a plány. Jinak na Ecofestu byla televize, byl z ní i udělaný, už z Ecofestu byl udělaný právě touto televizí RBK, tak už z ní i byl udělaný spot přes 4 minuty televizního spotu s panem Junickým a ještě s hlavním technologem, tuším, že pan Zajcev, že se jmenoval, teď nevím. Ale média, my samozřejmě již jsme vidět už v těch médiích, nejen teď, nejen v této současnosti, ale už i dříve, pan Junický je viditelný, naše doprava je viditelná. Druhý den po Ecofestu jsme měli takzvaný gala odpoledne, právě k pátému výročí společnosti Skyway Capital. Je to mateřská společnost, která přivádí investice na výrobu, na realizaci této strunové dopravy. Tady je přes 30 zemí, které byly právě přítomní na tom gala odpolední. Jinak tento člověk, Štefan Bodžár, přivedl přes Maďarsko do Slovenska a do České republiky tento projekt. On je tím vizionářem, že řekl spousty lidem o tomto projektu, a kteří jsou v dnešní době připojeni, věřili panu Junickému, věří panu Junickému v ten reálný stav a v tuto dopravu, že bude tou budoucí dopravou pro nás všechny. Tak a
Teď bych vám vlastně ukázal právě na těch stránkách rsv.systems.com, kde vlastně vy se dozvíte o těch správných informacích, tak tady vidíte vlastně ten vývoj mateřské společnosti GTI, která vlastně začala realizovat prostřednictvím našich investic tuto dopravu. A tady vidíte 15. září 2015. Tady vidíte v podstatě na spodu této stránky, této webové stránky, tak tady vidíte, co všechno zde můžete najít. Je tady i politika AML, což je politika proti praní špinavých peněz. A další a další velmi důležité a zajímavé informace pro klienty, pro investory. Takže tady je 15. září 2015. Teď vám přeskočím na další slide. A tady vidíte 31. července 2019. Tato termínová nebo časová osa a u ní, kde jsou ty modré puntíky, tak vždy tam je nějaký termín. A mezi těmito termíny, tak je mezi těmito datumy, tak je 171 událostí, které jsou nedílnou součástí vlastně toho vzniku, toho vývoje mateřské společnosti GTI. Všechno bylo na začátku vizualizováno. Přede mnou na stole byl papír. Přede mnou byla vize, myšlenka, když za mnou přišel kamarád, kolega a řekl mi o projektu Skyway. To, co jste viděli vy na začátku a to, co vlastně vy jste teď viděli v těch slidech, to je realita. Ale já jsem se rozhodoval na základě papíru. Přede mnou nebyla žádná realita. A bylo řečeno, že za naše investice bude vystavěný tento ekotechnopark, který bude stát 300 milionů dolarů. A pan Junický, stejně tak jako Henry Ford, dal ten svůj vývoj do určitých kroků, do určitých etap. Nevím, kolik jich měl pan Ford, to nevím, ale náš pan Junický má 15 realizovaných etap. To, aby to realizoval, tak zvolil takzvaný crowdfunding nebo crowdinvesting. Je to, my to pojmenováváme jako lidové veřejné investování. Tuším, že v Egyptě je Suezský průplav, který si vybudovali sami Egypťané za svoje investice. Ale tento Suezský průplav patří Egyptu. Ale na tom průplavu se podílela veřejnost. A ta veřejnost v dnešní době z toho vlastně profituje. Řeknu v té mé finanční oblasti. A tady vidíte rok 2016. Byla to nějaké budovy, nějaké auta, nějaké jezírko. 2017. Ekodům. Pevná estakáda vybudovaná. Tady je 16-místní unibus. Tady je unibus pro 36 osob. Ale tady je rok 2018. A tady už vidíte zástup lidí, kteří se mohli touto dopravou svést. Proč? No protože už bylo na konci roku 2017 certifikováno podle norem kolejových doprav. A jsme podruhé ve vizualizaci a podruhé jsme ve výstavbě inovativního Skyway centra. Ovšem v klimatických podmínkách, kde je plus 30, plus 40.
V Bělorusku jsou klimatické podmínky minus 20, minus 30. Tady máme vizualizaci toho inovativního centra, které se buduje, už teď v tuto chvíli se buduje v Šarže, Dubaji. Tady vidíte tu kontejnerovou dopravu. Tady v květnu 2019 my jsme navštívili toto inovativní centrum a viděli jsme pouze ocelové pruty čouhající ze země, z písku. Zde už vidíte dvě kotevní podpěry, kde už jsou sundány lešení a připravuje se to k další realizaci vlastně této kotevní podpěry. Tento emirátský unicar je právě připravený k této dopravě, kde by se měla zrealizovat a za pár týdnů by se měla už otevřít 400-metrová trať. 100 metrů k podpěře, 200 metrů mezi podpěrami a 100 metrů právě k této kotevní podpěře. K tomu ale samozřejmě je potřeba realizační tým. Toto jsou fyzické osoby, které pracují na té naší dopravě tak, aby byla ukázána veřejnosti. Už v tom reálu, nejen v tom inovativním centru, nejen v tom certifikačním centru v Marině Gorce, ale aby už mohl každý člověk, který přicestuje do Šarže, aby se mohl za nějakou cenu jízdenky nebo lístku, aby se mohl svést touto inovativní dopravou. Tady je už dřevěný dům, který se právě staví tady v Šarže, v tomto náročném klimatickém regionu, tak se staví dřevěný dům. Tento dřevěný dům už v dnešní době se osazují okna a dveře. No a vlastníme budovy pro naše pracovníky. Máme jich několik. Vlastníme už 1000 budov, ať už to je nějaká malá budka pro něco, pro cokoliv, tak je to, už to je v podstatě kapitál, je to aktivum naší společnosti. Takže už máme přes 1000 budov. Tady je ta budova na tom předešlém slajdu, to je vlastně hlavní budova a jsou to výrobní prostory pro ty dopravní systémy. Tady ta budova byla teď ve velmi krátké době přes zimní období byla postavena právě pro rozšíření a zabezpečení prvních sériových objednávek naší technologie. A tato jedna, teď v tuto chvíli zmíněná část, to, že tato budova byla vystavěná, tak ale nebylo plánováno v 15 etapách. Teď jedna zajímavost. Co byste řekli na tyto společnosti? Kde začaly tyto společnosti? Apple, Google, Disney. Kde začaly? V těchto budovách. A sami jste viděli, kde my jsme začali. V jakých budovách. A kolik už jich máme. A tyto společnosti hýbají veřejným světem. Užíváme Apple? No, užíváme. Máme Google v počítačích? Máme. Posíláme si zboží přes Amazon? Posíláme. Koukají se naše děti na Disneyho? Koukají. Ale já v těchto společnostech nejsem podílníkem. Nejsem spoluvlastníkem v těchto společnostech. Je tady Skyway.
Já jsem tu možnost využil. V dnešní době máme základní kapitál, který je v hodnotě 56 milionů dolarů. Což je více než má výrobní traktorová stanice v Minsku. Saháme už do základního kapitálu největší běloruské národní banky. Stoupáme? Stoupáme. A může se připojit každý? Může. Máme i program pro ty miminka. Zmíním se v té finanční části. Jedna taková poznámka. Pan Solár se potkal s jedním chlapcem na letišti a říkal mu o Skyway. Chlapec ho zastavil po pár minutách a řekl, já takto tento systém investování znám. Můj dědeček investoval do londýnského metra. A já za teď, díky dědečkovi, mohu cestovat po celém světě. A to je jeden z mála příběhů. Jeden z mála. Někdo prodá podíly, nevidí za roh a za 3 roky jeho podíly mají cenu, obrovskou cenu, tak, že by v podstatě byl milionářem. No a teď je tady ta zpráva, kterou já jsem tedy obdržel z webináře pana Solára. Jsme ve 13. etapě ve 3. fázi. Ale 14. etapa je za dveřmi. Už klepe. Jestli to bude za měsíc, 2, 3, nechme to právě na plynoucích investicích, na dynamice investic, které plynou do dceřiné společnosti, která je předává právě do mateřské společnosti k té realizaci a k té výrobě toho našeho dopravního systému. Takže informace. Informace je, existuje, že 14. etapa klepe na dveře. A jdeme do finále. Už máme jen poslední etapu. 15. etapa. A jestliže v roce 2019 byly 3 etapy, nebo 4, které proběhly, tak za jak dlouho by mohla nastat asi 15. etapa? To bych vytvářel domněnku a konspirační teorii. Necháme to na společnosti, která nás zcela určitě přesně bude informovat o tom, o tom dalším přechodu do etap. A co jsem vám teď všechno vyjmenoval? Jaké jsou regule na vstup na veřejný trh? Já tady budu jmenovat jenom ty červené obrážky. Za prvé, informace. Mají investoři a klienti a partneři a noví lidé informace o společnosti Skyway, reálné informace, které jsou naprosto zásadní právě pro rozhodnutí o tom, co je to za projekt. Za druhé, transparentní struktura společnosti. Máme 3 mateřské společnosti, obslužné společnosti, které jsou licencované, které jsou napojené na hlavní mateřskou společnost GTI. Za třetí, jasné strategie, plány a cíle. Jsme ve startupové fázi, máme 15 etap, každá etapa má jasnou strategii, jasný plán a cíl je 15. etapa. Je tady nějaká pochybnost? Za čtvrté,
účetnictví dle mezinárodních účetních standardů. Od roku 2016 společnost předkládá hospodářský výsledek a plnění daní na hlavních webových stránkách RSV si tento dokument můžete vytisknout v systému PDF. Máme 3 roky, kdy předkládáme účetnictví. Za páté, máme ambiciózní a profesionální management. Máme přes 1000 zaměstnanců. Jsou to inženýři, designéři, logistici a další a další. Já z mých zkušeností z mého 25-letého působení v oblasti automobilového průmyslu a když jsem vycházel z technického vývoje společnosti Škoda, tak tato společnost měla asi 1600 nebo 1700 vývojářů v technické oblasti. A to jsme vyvíjeli Superba, Oktávku, Spacebacka, Citygo, Karoka. A je to, řeknu, Škodovka, která vyvinula nebo vyvíjí 5-6 druhů typů automobilů. Máme profesionální management, protože za náma je 11 druhů systémů a 6 traťových systémů. Je to profesionální management? Já věřím, že ano. Za šesté, realistické ohodnocení společnosti. Tady, ano, to je nejchoulostivější oblast, kde se poptává v podstatě, nebo kde se potkává poptávka s nabídkou. Chceme na ten veřejný trh, pan Junický nám garantuje vstup na veřejný trh s nominální hodnotou 1 dolaru. Zmíním se ve finanční oblasti. Pracuje se na předzakázkách? Pracuje. Jak jsem se zmínil, máme špičkové specialisty, ale Skyway společnost, respektive mateřská společnost, musí teď v tuto chvíli vlastně zaujmout i tu manažerskou oblast. To znamená, že do toho spadá správa systému, infrastrukturní zařízení, vývoj, speciální design, pilotní výroba, ekotechnopark. To je vlastně, řeknu, lice, to je, no, jak ho pojmenovat. Je to prezentační park, certifikační park, prodejní park a další. Vlastně ten ekotechnopark se postavil na 100 let s logikou. Stejně tak, jako Škodovka prochází faceliftama nebo upgradeama, tak ekotechnopark vlastně bude sloužit k tomuto účelu. Oddělení pro rozvoj, technický dozor a správa, kontrola, kvalita, důslednost, oddělení organizace zkoušek, testů, hlavní inženýrský servis, právní oddělení, už máme přes 18 kanceláří, přes 80 kanceláří, Centrum designu a architektury. Tohle to všechno má jakákoliv automobilový průmysl. A my tohle to vytváříme. Tohle to všechno se musí teď v tuto chvíli vytvořit. Spojené Emiráty a běloruský kontrakt na 15 km a 21 stanic. Navštívil nás v ekotechnoparku
20. července nás navštívila filmová hvězda Steven Seagal. Je to mediální hvězda. Ale jak víme, jestli víme, tak pan Seagal má obrovský a dlouhodobý zájem právě o životní styl, o zdravý životní styl a i zlepšování toho životního prostředí. A to byla v podstatě jeho jedna jediná cesta právě se seznámit s tou naší technologií. Jsme v časopisech, jsme v magazínech, tady třeba v Německu, kde ukazují právě tu naší technologii veřejnosti. Jsme na YouTube kanálech, už i teď Ekotechnopark 17.8. nebo Ecofest, který je až nebývalým způsobem prezentován opravdu kýmkoliv, kdo byl součástí Ecofestu, tak je na YouTube kanálu. Jsou tam události v podstatě investorů, klientů, lidí, kteří se přijeli seznámit s touto naší technologií. Já už jsem součástí této technologie. Belavia, letecká společnost. Sednete si do letadla společnosti Belavia, absolutně o tom nic nevíte, listujete ve 200-stránkovém časopisu této letecké společnosti a ejhle, narazíte tam v měsíci červenci nebo v měsíci červnu, tak narazíte, že 17.8. někde v nějakým ekotechnoparku v Marině Gorce, 60 km od Minsku, se pořádá takovejhle ekofest pro investory. S takovou dopravou. Wow! Co to je? A teď si tam můžete přečíst o té naší dopravě cokoliv. Jsou to média? Jsou to informace pro investory, kteří už tam jsou od roku 2013, 2014? Že ty informace jsou a plynou? Tak co to je v dnešní době? Je to jednoznačné zmíšení o tom, co ty naše nebeské cesty jsou, co stvárňují, co pro každého z nás mohou opravdu vytvořit, ale je to jenom o nás. Já jsem si tady našel to, co nemůžeme ovlivnit. Vulkány. Jsou tady různé hory, do kterých člověk nemá možnost toto ovlivnit. Můžeme se na tu horu jít podívat, ale to, co se děje uvnitř země, velmi ovlivňuje to, co se děje na povrchu. A to, že jsme my lidstvo industrializovali, materializovali tu naši planetu a teď zjišťujeme, co vlastně způsobujeme těmi fosilními palivy, tak ta země si ten pořádek udělá i bez nás. Tady to ovlivnit nemůžeme. Ale zde to ovlivnit můžeme. Zde můžeme pomoci. Můžeme pomoci i ostatním. Můžeme pomoci rodině, dětem, vnoučatům, přátelům, kolegům, kteří uvidí v této technologii tu perspektivu, potenciál pro tu naši zemi. Je to alternativa teď k dosavadní dopravní infrastruktuře. Tvrdíme, že můžeme pomoci touto technologií něco zlepšit. Pan Junický na to má program. Já mu věřil a věřím mu. I teď, v tuto chvíli. Tady vidíte pana Junického,
před pár dní ukázal, že náš systém dokáže identifikovat jakýkoliv předmět před naším systémem. A ať už to je kočka, pes, nebo člověk, nebo strom, cokoliv, tak tento systém to identifikuje a zastaví se. Tady vidíte i pana Junického. Autenticky sám on prezentuje, co vynalezl. Viděli jste v dnešní době v nějaké dopravě tento bezpečnostní systém, že by zastavil a eventuálně, pokud by to byl nějaký vandalismus nebo něco a ten člověk se proti našemu systému rozběhl, tak tento systém začne couvat? No, automobil nezačne couvat. Já věřím teď v tuto dobu, že není analogie v tomto dopravním systému k porovnání. A co tady pan Junický říká tomu lidstvu? Jsme přátelský k životnímu prostředí, jsme přátelský k bezpečnostnímu systému, jsme přátelští ke zvířatům. Máme nejúčinnější bezpečnostní systém, který kdy byl vyvinut. Takže můžeme pomoci. Můžeme pomoci tady lidem s naším projektem. Já věřím, že ano. A i ostatním. Ale pomozte si nejdříve vy. Já jsem se v květnu 2016 rozhodl za tímto člověkem stát. Hýbou se mnou emoce. Je to člověk s duší. Je to člověk, který ukazuje světu úplně jinou formu životního stylu. A já jsem mu dal důvěru. Pan Vinický je také člověk. Je to inženýr, je to konstruktér, vizionář. A také říká, že nejsem Bůh. Neumí věštit z křišťálové koule. Nebo s usazeniny kafe. Ale jsem inženýr a na mě závisí to, že svou práci odvedu ve správný čas a v té správné kvalitě. I v Dubaji se stalo to, že vyměnil 5 betonářských společností, než mu dodali ten správný materiál. A jak myslíte, že asi na to přišel? Má ty správné spolupracovníky? Má ty správné lidi, kteří stojí za ním a jdou s tou svou kůží na trh, aby vystavili za nás, za naše investice, aby vystavili tuto reálnou a bezpečnou dopravu šetrnou k životnímu prostředí? Já věřím, že ano. Já bych vám touto cestou poděkoval za tuto, řeknu, základní prezentaci a za události a za věci, které se udály, které jsou součástí toho našeho projektu. Udělal jsem to v té nejlepší víře a tak nejlépe, jak jsem mohl. A teď bych přikročil k té finanční stránce. Tak jako začaly společnosti Apple, tak jako začaly společnosti Apple, Google, Facebook, Alibaba, tak vlastně začíná i pan Junický. S tou naší technologií vlastně ukazovat světu, co to je. A já věřím, že za pár měsíců, ne za pár let, ale za pár měsíců bude pan Junický stejně tak jako tito lidé, kteří hýbou světem, hýbou veřejným trhem, tak bude i jeho jméno na předních stránkách Forbesu nebo na předních stránkách leteckých společností. Bude jeho jméno stát v čele.
A tady vidíte, toto je z YouTube videa. Tady běhá, tyto společnosti vlastně běhají a střídají se mezi sebou podle vlastně nabídky a poptávky, jak se proti tomu veřejnému trhu, jak stoupají jejich hodnota. A stejně tak, jako věřili byste tomu, že naše společnost bude větší jako tři společnosti Apple, Google a Microsoft dohromady? Že bude mít společnost Skyway základní kapitál velký, tak jako třeba tyto tři společnosti? Představte si to. Jsme doprava. Doprava je největší biznis na planetě. Ty rohlíky byste v těch krámech, v tom Kopu, v tom Albertu, v té Olympii, tak by tam nebyly tou dopravou. Ale pokud my tady postavíme dopravu bez toho, aniž bychom narušovali parkoviště, nebo aniž bychom bourali nějaké budovy a postavili zde strunovou kolejnicovou dopravu s nákladní dopravou, která by to dovezla ekologicky a přes mobilní telefon, prostě řiditelná přes mobilní telefon, že potřebuju tento kontejner s tímto zbožím a doveze to do toho Kopu, do toho Albertu, ten správný čas a ještě ekologicky, tak věříte tomu, že tato společnost bude do 10 let stvárňovat jako tři největší gigantické společnosti na trhu? Apple, Google, Microsoft? Za ty 4 roky, co se vybudovalo, já tomu věřím. A teď už přejdeme k těm investičním možnostem. Jak jsem řekl v prezentaci, jsme ve 13. etapě, ve 3. fázi. Přecházíme, budeme za pár měsíců nebo za pár týdnů, budeme přecházet do 14. etapy. Já jsem zde vzal vklad 1 000 dolarů, což je asi 23 tisíc korun. Ale za těch 23 tisíc korun vy získáte 33 tisíc uzavřených emitovaných podílů startupové společnosti, které jsou zálohou na budoucí akcie. To znamená, že za svých 1 000 dolarů získáte v nominální hodnotě 1 dolaru, získáte 33 tisíc dolarů. To znamená 33násobný zhodnocení oproti tomu, co získáváte teď. To znamená, že v českých korunách v přepočtu je to 700 tisíc korun. Ale tržní hodnota může být za 3 roky, za 5 let, za 10 let, se třeba může pohybovat na 50 dolarech. Stejně tak jako Facebook vstoupil v roce 2012 s 1 dolarem na veřejný trh a v roce 2014 měl cenu 1 podílu versus akcie, tak měl 52 dolarů. Dovedete si představit, že by tady bylo úplně jiné číslo, tady úplně jiné číslo? Uf. Ale co i vy získáváte? Doživotní dividendy. Doživotní dividendy, respektive váš majetek, přichází i na dědice. To znamená na vaše děti, vnoučata, dcery, sestry a tak dále. Na příbuzné. Tak toto přichází dál. Máme zde i možnost velkých. Pardon. Máme zde i možnost velkých vstupů, velkých investic, ale za ty,
Za ty investice vy získáte mnoho, mnoho větší podíl na společnosti než za těch $1,000. Tady je cena 25 tisíc a je tady 1 325 000 podílů. Musím říct, že nejoblíbenější balíček už teď v dnešní době tak je za $5,000. To je asi zhruba 120 tisíc korun. Ale přesně jak tady čtete, tak tuto částku 120 tisíc korun si můžete rozdělit na 10 měsíců. Ale získáte tím v dnešní etapě 215 tisíc podílů. Což je 43krát násobně, nekrát, 43 násobná sleva oproti tomu, co bude v nominální hodnotě. V nominální hodnotě tento počet podílů je zhruba asi tak, myslím, že 6 milionů korun. Vyplatí se za 100 tisíc korun za 3 roky počkat si 3 nebo 5 let si počkat na 6 milionů korun. Stejně tak jako Google, Amazon, Apple, Microsoft měli několika tisíci násobné zhodnocení během pár let. A tak, jak jsem se zmínil, může se připojit každý. Od rodného listu se může připojit dítě, student. Prosím vás pěkně, pokud se narodí miminko a bude mít rodný list, může si zvolit i tento balíček student za $1,350. A opět to je i na splátky. Je to tady pouze jenom volba výše investice. To znamená buď $600 nebo $1,400. Ale samozřejmě podle toho je adekvátní množství podílů v těchto dvou investičních možnostech. Zvolíte si tento balíček, dítě, měsíční splátka je asi 1400 korun na 9 měsíců a dítě získá 20 000 podílů, což je v základu v nominální hodnotě 460 000 korun. Tržní cena za 10 let může být úplně jiná. To znamená, za $600 vy budete mít v českých ve stoupající hodnotě, protože pan Junický samozřejmě předkládá, předvídá a už to, že máme v předobjednávkách za desítky miliard dolarů několik projektů, tak tady ta cena, kdyby byla poloviční, ale za $600, za 13 tisíc korun. Jak jsem se zmínil na začátku, je zde speciální omezená nabídka, kde za 1000 kompletně celkových bez splátek za $1,000 získáte 40násobek toho, než kdybyste získali ve standardní v dnešní 13. etapě stejný balíček, který byste kupovali za celkovou cenu. To znamená 2,5krát větší. Tato omezená nabídka je teď, řeknu, prodloužená zatím bez ukončení datumu. Není tam termín, kdy se to bude ukončovat. Je tady možnost, je tady šance. A v květnu 2016 já jsem udělal rozhodnutí takové, že v podstatě to rozhodnutí teď v tuto chvíli záviselo na tom, jak já budu podporovat teď svoje děti, svoje vnoučata, anebo i svoje pravnoučata. Jestli jim budu moci dát přispívat na tu vysokou školu, anebo jestli jim řeknu,
Neberte úvěr, neberte hypotéku. Zde jsou peníze z této dopravy, kterou já jsem se rozhodl podpořit před 3,5 lety. A podle dostupných informací víme, že studium na vysoké škole stojí zhruba na 5 let asi 750 tisíc korun. Může to být také na bydlení, příspěvek na bydlení nebo hypotéka. Nemusím mít hypotéku na 20-30 let. No a co můžeme tedy udělat? Něco udělat jinak, než v dnešní době, řeknu, je takovým tím standardem. Jít do banky, jít do pojišťovny, jít k fondům a poptat se, jestli tam mají nějakou možnost a šanci zhodnotit naše peníze, které máme každý měsíc jako výplatu. A chtěli bychom si odložit těch pár stovek, pár tisícovek na to, aby se tyhle ty naše peníze zhodnocovaly. Je teď tady ta příležitost, kterou vám Skyway nabízí. Ještě tady je rozebraný balíček student, kdy já dám vklad 1300 dolarů. Je to zhruba necelých 50 tisíc korun. Teď jsem se ztratil, pardon, 1350. Bude to něco kolem 24-30 tisíc korun, ale v nominální hodnotě 1 dolaru za 1300 dolarů toto dítě, tento student, toto mimino vlastně získá 49 tisíc dolarů. Zhruba asi tak je to 1 100 000 korun. Co bude za 3 roky, za 5 let nebo za 10 let, bude to jenom stoupající hodnota. Ale co tímto dětským programem se dá získat? Prosím vás, do toho dětského programu může podpořit to dítě nebo toho studenta kdokoliv. Neteř, synovec, příbuzní, dědeček, babička. Ale tyto podíly získá jenom přes rodný list ta konkrétní osoba. Je to investice do jejich budoucnosti. Tak to je. Tak to je i v těch gigantických společnostech, které teď hýbou tím veřejným trhem. Musím říct, že jim závidím to jejich rozhodnutí, že ty lidé, kteří jsou v těch gigantických společnostech a pobírají ty dividendy, tak jim závidím to, že oni měli to pevné rozhodnutí v tom, že podpořili tyto projekty. A teď jsou těmi podílníky, těmi spoluvlastníky. No a i my v tomto programu máme, řeknu, nějaký svůj program. Já bych tento program pojmenoval tak, že já jsem začal v březnu 91 na Lince ve Škodě Mladá Boleslav. Byl jsem jako dělník a byl jsem na montáži motorů jako dělník. Tady vstupujete stejně tak, jako teď v tuto chvíli každý má stejnou startovací čáru. Tady začínáte jako partner. Já ve Škodovce začal jako dělník. Ale i v té Škodovce jsem měl možnost postupovat výš a výš a výš a výš. Vystupoval jsem z manažerského místa. Vystupoval jsem ze zodpovědnosti za zahraniční projekty. Jako manažer jsem měl výplatu 40 plus minus 40 tisíc měsíčně. A myslíte si, že jsem byl v té jistotě?
Věřte tomu, že mé zkušenosti takové nejsou. Jistota není nikde. Rizika máte všude. A já bych vám třeba tady jenom pojmenoval to, jaké ty stupně, já jsem jim dal nějaké pojmenování. To, že jste tím partnerem, tak se vám vlastně otevírá ta možnost do toho projektu Skyway. Otvírá se vám lidskost a pokora. Pokud vstoupíte na konzultanta, tak vstupujete na cestu, jakým asi člověkem budete v té současnosti, tady a teď. Lídr je už zodpovědnost. Je to zodpovědnost nad lidmi, které tam pod sebou máte. Stejně tak jako já jsem stoupal a najednou jsem měl lidi pod sebe, za které jsem měl zodpovědnost. A je to stupeň poznání toho lídrovství. Mistr, tady je ta zodpovědnost už za většinu lidí, za to vedení. Expert, to, že dokážu pomoci i druhým, že dokážu pomoci tomu mistrovi, že dokážu pomoci lídrovi. To, aby on věděl, že já jsem na té cestě už byl, ale oni na té cestě začínají být. Top expert je o vytrvalosti a o odevzdání toho, co chci odevzdat. Je to i ta myšlenka toho, že odevzdávám něco, kus ze sebe. Že i třeba i ty finance, které získám, tak podpořím toho člověka nebo toho klienta v tom, že vidím ten potenciál v tom člověku a dám mu možnost, dám mu šanci. Podpořím ho. No a Sky Expert, to je vlastně už v dnešní době nový status v našem programu. A já říkám, že Sky Expert je ten je už součástí, řeknu, osobního rozvoje, osobního růstu. Že ten tam má to přání dosahovat svých snů. Že tam ty peníze jsou pouhým jenom prostředkem k tomu, aby se vlastně ten člověk odrazil dál a dál v tom pokračování té myšlenky a být součástí tak úžasného bezpečnostního ekologického projektu, jako je Skyway. Blíže k tomu třeba na osobních schůzkách nebo po telefonu nebo na Skypeu. A co i Skyway Capital má v té akademii vzdělávání? Máme konference, máme veřejné přednášky, webináře, tady teď mě vidíte, semináře, team buildingy, rétoriku, vedení týmu, specializovaná školení, to je právě ten osobní rozvoj, osobní růst, mezinárodní školení a mezinárodní konference. Jedna ukázka vlastně z toho osobního růstu, kde je náš tým. Milan Trčka jako kurátor pro Českou republiku a řeknu koučka pro ten náš osobní rozvoj přes společnost Golden Rope. Tak to je teď z nedávné historie. Tady jsou i naše veřejné přednášky. Dáša, kde právě přednáší tento finanční modul. A dáváme ty informace, ty správné informace právě prostřednictvím těch našich vědomostí.
Jedna z dalších, tam to bylo ve městě Přerov, tady je to ve městě Mladá Boleslav, úžasné prostředí, klubovna hasičů, kde je velké množství míst pro prezentace a samozřejmě ten, kdo přijde, kdo se zajímá o naši společnost, tak přijde. No a jednoznačné motto, které tento člověk, Robert Kiyosaki, vlastně hlásá a říká to celému světu, tak my jsme úplným standardem síťového marketingu pro tuto společnost. My jsme jenom našli, nebo respektive společnost našla jenom nástroj k tomu, aby pan Junický dostal tu možnost přes lidové investování vlastně ten svůj sen zrealizovat a ukázal ho světu, že tento systém funguje a může na desítky let nám dát to životní prostředí, tu bezpečnost pro nás. A to to životní prostředí. Tak řeknu, je tady jenom ten nástroj k tomu, že my tento systém je pro podporu této dopravy. A to, že tyto knížky já tady mám, je nutné předkládat nebo dát šanci našim dětem, ukázat jim, že tento pán dokázal jenom svým umem, svou vírou, tím, že ukázal jenom jinou cestu, než ukazuje náš dnešní školský systém. Tady je napsáno, že bohatí učí svoje děti a chudí a střední vrstvy ne. Bohatý táta a chudý táta, doporučuju. Všechny tři knížky, které tady jsou zvýrazněny na tomto slajdu, se dají přečíst během krátké chvíle, ale dají vám smysl. Mám tady ještě další knihu. Mladý a bohatý. Bohatý táta a nahoře je napsáno do důchodu. Jak získat majetek a nikdy o něj nepřijít? Další kniha. Proč jedničkáři pracují pro trojkaře? Úžasná kniha. Je to kniha bohatého táty, finanční výchova rodičů. Tady dole je napsáno, tady. Já se o těchto knihách zmiňuji svým dětem. Mé dceři je 29 let a mému synovi je 25 let. A já jim tyto knihy doporučuji. A musím říci, že sledují, co se děje v tom finančním světě, v tom osobním růstu, v tom vzdělávání a dalších věcech. No a co vlastně i v té jedné knížce je, tak je to cash flow. Cash flow kvadrant Roberta Kiyosakiho. Já bych se tady zmínil jenom pouze o jednom kvadrantu. A je to investor. My jsme investoři. My si budujeme pasivní příjem. My budeme požívat plnou finanční svobodu. Zde pracují peníze pro nás. Ten produkt, ten projekt Skyway pracuje pro nás. Je to příjem postavený na práci týmu, na práci společnosti. Je to neomezený potenciál. A to, co já jsem vám vlastně tady říkal,
Toto je moje stránka. Mám ji a zde jsou moje údaje. A zde je psáno. Já jsem dneska ukončil balíček, který byl vydaný v dubnu k jubileu pana Junického. Dneska jsem ho doplatil. A tady se píše, že do 30 dnů bude zaregistrovaný tento balíček, tyto podíly. A je to váš majetek. Jako bude registrovaný jako váš majetek. My zde získáváme majetek společnosti. Jsme spoluvlastníky majetku, spoluvlastníky technologie, spoluvlastníky těch budov, těch tisíc budov, které jsou už vybudované a budují se další. Jsme spoluvlastníky těch adresných projektů, které vznikají a budou vznikat. Takže tady je 37,5 tisíce kusů vlastně podílů, které já jsem získal a získal jsem je, prosím vás, pěkně za 500 dolarů. Na dalším slajdu je vidět tady datum 4.9., že jsem ukončil tento balíček. A kde jsem dostal ty základní podíly, 37,5 tisíce podílů. A tady vidíte i ten můj začátek. V červnu 2016, kde jsem si zakoupil tři balíčky. Tři balíčky, kde jsem získal 1 200 000 podílů. Tady je ten reálný datum. Tady je ten historický datum, kdy já jsem se rozhodl během 2 hodin v této společnosti stát a i v této společnosti dál jít a propagovat tento úžasný dopravní systém. Já vám děkuji, že jste vydrželi tak dlouho. Já vám jsem vděčný za každého z vás, který i zde zůstal a vyslechl tohoto webináře. Tento webinář samozřejmě bude v archivu. Pokud se vám líbil, pokud vám dal smysl, že tato společnost bude v budoucnu jednou z gigantických společností na veřejném trhu, máte zde možnost s touto společností být propojení. Pokud možno, a jestli vás můžu poprosit, tak mi teď třeba dejte nějakou zpětnou vazbu, jestli vám to dalo smysl. A jestli ty informace byly dostačující, byly průměrné, nebo byly takové normální, obyčejné, pro ty lidi, ke kterým se tento webinář dostane. Já bych vám chtěl tedy poděkovat. Děkuju, že jste vydrželi opravdu tak dlouho. Já už jsem... Moc děkuju, že se vám to teda, že vám to dalo smysl. A já bych teď tedy vypnul to nahrávání, to oficiální nahrávání a webinář se objeví oficiálně zítra nebo pozítří na stránkách Skyway Capital, kde bude tedy můj webinář zveřejněn a bude ho moci distribuovat i dále. Takže přeju vám prima večer. Vy, kteří ještě tady jste, tak zůstaňte, já jenom vypnu to oficiální nahrávání.